Já jsem nová pěkná holka v Brookhavenu. Já jsem Jongles a taky bydlím v Brookhavenu. To je super, asi tě miluju. Ne, já tě miluju víc. Pojď ke mně a dej mi pusu. Jo, pardon, nechal jsem se unést. Taky jste už někdy chtěli zbalit holku nebo kluka, ale ten kluk nebo holka byla zadaný. Jo, dneska se podíváme na docela zajímavý příběh, až na to, že tady půjde i o život. Budu vás rád, když dámy a pánové budete lajkovat a jdeme na to. Ale proč nám začíná taková smutná melodie, dámy a pánové, tohle jako, teď se něco stane nebo co? Peter je úplně smutný, to je kope do země, ale ne, kdo ho sleduje? To jsou nějaký lumpové, to jsou nějaký gangstři tady v Brookhavenu a tak to se musíme, dámy a pánové, trošku vat. To je nějaká kozí bratka nebo co? To vypadá úplně jako mistr kozí bratka, kozlík. Kozlík vzal někde zbraň a to jako bude chtěl vystřelit na Petra, ale. Počkat, nějaký tady ještě další chábr, asi jeho kámoš, Petrův kámoš. A teďka vidí celou situaci, jak tady tyhle typci míří na Petra. On má bro, on to je jeho brácha nebo co? On vystřelil, počkat, on střílí na Petra, on chce zabít. Cože? Já nemám slov, on normálně skočil do té střely a zachránil Petra. Počkat, co to? Teď tady máme nějakou zpětnou, jo takhle, takže o dva týdny předtím, dámy a pánové, takže tohle bylo to, co jako tomu následovalo a teďka se podíváme, co se vlastně stalo. Otvírají se dvířka, Petr vchází domů a tohle byl teda ten brácha nebo někdo, kdo se teda obětoval. Možná taťka, možná brácha, ještě nevíme, kde je alkohol, takže on pije. A normálně tady pije alkohol, doma a je na něj ještě zlej, vykoplo z baráku, takže normálně tady Petr musel asi tačkovi nebo bráchovi tady prostě schánět alkec, cože? A normálně si to i dostává, dál si tady popí, je mu to úplně jedno, Sonic! Je tady Sonic a nějaký jeho chábr, to je ten zlý chábr, to je ten zloun. Každopádně tohle jsou nějaký dva zlouni a hlavně ten Sonic, to víme vždycky, že Sonic je zlej. Každopádně už ho tady oslavujou a podle mě budou chtít něco asi s ním vyvádět, takže bez tam budou chtít dělat nějaký nekalosti. Petr už tady rozmýšlí, co bude dělat. Tak jako stejně Petrovi nic jiného nezbývá. Teď ho brácha nebo kdo vykopl z baráku, ten říká jastačka. OK, takže se teďka on má nový teda kámoše. Počkej, co to dělají? Se jako budou házet míčem. A já se dám a pánové bojím, že budou chtět něco vyvádět. Vzali teda míč. Co to? Co to vyvádíš, bráško? Oni si budou jen tak házet míčem, jo takhle. No tak to je parádička. Oh yeah. Normálně si hrajou. Počkej, to se dá takhle chytat ten míč. Dě, jak to funguje? To museli dát nějak pospátku, ne? Počkej, cože, co jdou dělat? Oni rozbili okno, nebo a co? Oni normálně rozbili sklo u toho domu a to je jejich, ale udělali to naschvál. A teďka Petr bude mít samozřejmě problém, protože to všechno svedou na něj, oni utekli, nebo jsou tady. Bez tak to na něj svedou, on už je úplně rozčílený, to je asi taťka. A normálně to svedli na něj, to jsou ale lumpové, dámy a pánové. Chudák Petr, co teďka Petr jako bude dělat? Ten se na něj úplně rozčiluje, no to snad ne, všechno to Petr vůbec nemůže. Co to? Takový slow motion. On mu pleskl. Teďka normálně tady Petrovi nakládá proč? Však jenom, a tak to byla nehoda, to byla normální nehoda. Petr je zase smutný a sadí tady před poštou. Kdo je tohle? Pejsek, on tady jde vyvenčit pejska, no tak to je paráda. Někdo asi, já nevím, tohle vypadá jak nějaký gangster. Nevím, jestli bych chtěl, aby mi takovýhle gangster pomáhal, ale má pejska, takže možná bude hodnej. Rozhodně hodnější než tamten jeho taťka. A ten se rozlíží, nikoho nevidí, dámy a pánové, a já se tak trošku obávám. Počkej, co ten pejsek? Já se trošku obávám, že ho zase naučí nějaký zlý věcičky tenhle lump. Tam letí ho předtím, tady se s ním pohrávali, házeli s míčem a co tento? Hodok? On vzal hodok a hodil tomu psovi? Kde vzal hodok? On mu normálně hodil hodok a tady krmí ho psa? Co když to bude otrávený? No ty si úplně dělá srandu, dámy a pánové. Ale ne. Takže tady bude mít další konflikt s tímhle lumpem. Ajaj, být Petrem, tak okamžitě utíkám, dámy a pánové. Tak jo, máme tady zase záběr. Já si trošku myslím, že to byla asi teda jeho brácha, ne taťka, protože tuhle je jich máma. A to by nedávalo smysl. Teď už Petr konečně přišel domů, naprosto smutný, já se vůbec nedivím. A je tady dokonce mamka. A co ta? Ta teďka vidí Petra, že je úplně smutný. To se úplně diví, že jo, protože neví to, že jeho brácho vykopl před chvílí z baráku. Teď se ptá, co s ním je. Ten to nechce říct, že jo, protože tam je hnedka vedle jeho brácha a já bych se bál, že mu zase nabančí. To ten úplně, dívejte se, jaký smutný chudák.
mamka ho úplně utěšila, dala mu dokonce, co to je, nějakou chladivou věcičku na pusu a Peter už se má zase krásně, dámy a pánové. Jungle Smamakar, parádička, co to je za vozidla tady? No tak to je nádhera. Peter jede zrovna na bajku v protisměru, nebo jel po směru, protože mi přišlo, že nějaký vozidlo jel v protisměru. Už ho zaznamenali, teďka si všimli, že Peter je zase venku a zase budou od něho chtít nějak šikanovat. Já doufám, že... Co děláš? Proč neujel? On se s nima jako chce kamarádit. On teďka povídá o tom, že byli na obří pártošce a teď se ptá, jestli chce taky pozvat na pártošku. Jako fakt? Takže oni mu teďka nabídli, jestli nechce jít s nima na pártošku, on chce jít s nima. Však víš, jak to předtím dopadlo, zase se smějou. A to bude. On má samozřejmě radost, protože si našel nový kámoše, ale já bych teda Sonicovi nikdy nevěřil. Takže teďka on se tady tomu totálně raduje. Mamka neví, co se děje a bude. Já doufám, že mu to nedovolí. Ona se ptá, co dělá a on, že půjde na party. To děcko pustíš na party. Ona ho jako pustila. OK, dámy a pánové, máme tady teda už samotnou pártošku a jak si můžete všimnout, tak je tam dokonce žena. Tohle nebude vůbec hodná pártoška, tady budou zlí lidi, ale tam ta v růžovém vypadá docela v čilu. Dává si tam drinčík a tady už jsou ti dva lumpové, který ho samozřejmě pozvali a mají nějaký nekalý úmysly. Už to, že tam je žena, tak vím, že to nebude dobrý. Tak, teďka s nimi asi budu chtít zase něco vyvádět. Jako nechci nic dělat. Ona jako hackuje. Žena už jako hnedka začala hackovat a udělala z toho teďka. Místo bazénu teďka udělala normální zem. Všichni se totálně radujou. Bez takový pranku je. Já bych se vůbec nedivil, kdyby teďka Jenna tam zase hodila bazén. Nebo to bych aspoň udělal já. Jak ta holka si tam dává pěkně drinčík růžovej. Tohle by se mi líbilo úplně junglesové, mám mě však je celá v růžovým. Dává si dokonce růžovej tady drinčík. No prostě bez chyby. Ale ne, teďka že je. Ale ne. Oni ho budou chtít fakt vyprankovat. Počkej, co to dělá? On dělá breakdance. Peter umí breakdance. Co to je paráda? Co mu budou chtít udělat? Oni ho bez tak chtějí hodit do bazénu. Ne, on sníkuje. Kam se to plazí ten lump? Ajajaj. Dámy a pánové, tohle se mi rozhodně nelíbí, oni budou chtít něco udělat. On ho šťuchne. On ho normálně šťuchl do toho bazénu. Teďka říká, teďka volá o pomoc. Peter teďka volá o pomoc a já se nedivím, protože se teďka topí. On tady chtěl breakout, ježiště. Oni se všichni smějou. Jediná tahle holčina se vyděsila a jde mu pomoc. Tak aspoň někdo je hodnej na téhle pártošce. No dobrý, fu. Dobrý, Peter je totálně vyděšený, co se vlastně děje. Má pořád ještě monokla, nebo co to je, prostě pod tou pusou to chladivý. A tahle holčina je na něj totálně hodná, takže aspoň někdo se tady našel, kdo je hodnej. On se zamiloval. Peter se normálně do něj asi zamiloval. Takže Peter se do ní normálně zamiloval. Láska na první pohled, dámy a pánové. Ona se o něj normálně stará úplně jako svoje děťátko. Tak to vypadá. Ne, počkat. On je úplně in love. Peter se nám, dámy a pánové, zamiloval. Počkej, už se jako představuje, že budou mít spolu dítě, že budou tady někde asi na jachtě si užívat. to je dobrý sen, no. Další den, dámy a pánové, a Peter už má kytičku. Jak tak dobře chápu, tak se asi teda zamiloval a bude překvapit novou holčinu, která nebyla tam s klukem. Ona je tam s tím lumpem, ta holka asi má teda kluka a Peter, ale ne, dívejte, jak jsou zamilovaný, dokonce i dal kytičko, on to úplně hodil na zem, ale chudák Peter, ale to snad ne, ono už jako má kluka, na co bude dělat, to snad ne, ona se o něj tak hezky postarala a on je zlej, ten její kluk je zlej a místo toho tohle, ten se tam úplně válí opilej, pořád nechápu jako co, ale... Ten se tam úplně válí, totálně mimo, ach jo, tak tohle je něco. Ten úplně teďka smutej jde do druhého patra, je úplně vyřízený, já se vůbec, dámy a pánové, nedivím. Dej to je jako chudák, chudák prostě Peter, konečně se nám tady zamiloval, tohle je snad první díl. To chce jako skočit nebo co? Nedělej to, bráško, neblbni, však je to jenom holka, za to ti to přece nestojí. Mamka přišla, mamka jde okamžitě zachránit, to přece, ne, bráško, nedělej to, doufám, že ho ještě chytne. Dobrý, uf, ne. Cože? Mamka spadla dolů! O to snad ne, mamka letí dolů! Ježiši, počkat, tenhle opilec, ale ne, takže on řekl, že ho nechá být a ona spadla. Ježiši, a on teďka mu to bez tak bude vyčítat všechno. Já doufám, že to mamka pře... Ne, to vypadá, že to nepřežila. To jako mamka teďka umřela? Ne, jak se tohle mohlo stát? Ona ho chtěla jenom zachránit a místo toho spadla. A teď se podívá, tam uvidí Petra. No to snad ne, dámy a pánové. Ach jo, ježiši, takhle to celý dopadlo. Ona spadla ze střechy a asi to nepřežila a fakt ne. Jsou teďka před mamčiným hrobem a nechci nic říkat, ale trošku za to může Peter, protože prostě jako lezla na tu střechu, mamka tě chtěla zachránit a tohle. On mu to teď bude vyčítat, že je to jeho chyba, ale ne. A takhle to jako všechno dopadne a proč je to tak smutný, chudák Peter.
Takže ten ho teďka vyhodí z baráku, to je úplně jasný teďka. Ten je úplně smutný, ani nechce jít domů, protože dívejte, co vyvedl. Ještě je tady ten lump, ten mu teďka bez tak bude vyčítat, že mu chtěl napalovat holku. A on se úplně rozčiluje. Ajaj, dámy a pánové, tohle není dobrý. A ono, počkat, Peter ho vůbec zmlátil. No tak tohle je aspoň něco. On teďka neví, co bude dělat, protože... Zkusí ho najít, jo. Takže dámy a pánové, tohle je jeho taťka. Ale ten je úplně smutný z toho, ale říká, že ho aj tak najde. Chce být na něj hodnej. Počkej, takže jestli to dobře chápu, tak on přijde o oba rodiče. On tady žije v nějakým nelegálním domě, protože tady mají tisknou peníze. Ajajaj. A teď tady to máme, tenhle ho zastřelil. Proč ho zastřelil? Ten vůbec tak něco nakecal, protože Peter jak ho zmlátil, tak tenhle mu něco řekl. To snad ne. Takže takhle to bylo. On normálně to řekl o Petrovi a teďka tenhle se obětoval. Jeho taťka se obětoval, aby se Petrovi nic nestalo. To je lump. Ale ne. Takže Petrův taťka taky umřel. Ježíš Maria, to je horší a horší. Ale pořád nevím, co s těma lumpama. A já doufám, že se jim aspoň pomstí teda. Nic, to je konec. Tohle video je u konce, díky moc, že jsi se podíval, tady je odkaz na můj hlavní kanál a tady jsou další dvě videjka, doufám, že si užiješ další videjka, aspoň na to prosím tě, klikni a tě trošku podpoříš a uvidíme se samozřejmě u dalšího videjka. Zdarit!